Forse c'è. Ocho, caballo,
Moudrem je Matěj Čen za Pražský Louhník, trenérem Karel Vrták Hortíška, ročník 99, jak je zde 6 Pajovic, 29 zápasů, 16 vítězství. Je zdravotníkem ve fakultní nemocnici v Praze, má rád box, psy a svoji přítelkyni. To je Matěj Čen, Bruno Moudrem. Sekunda do ringu. Ring volný, třetí kolo.
Máme tady kolem utkání hezký souboj, který převedli ze zase do 75 kg Matěj Křen a Adam Maleta. Dámy a pánové, v tomto utkání vítězí